Kristýna Hešlová je lékařka, záchranářka a přemýšlivý člověk. Zkušenosti z válek i ze záchranářské práce v horách ji staví před otázky o tom, co rozhoduje o přežití, zda a jak se sám léčí lidský organismus a jaká je přesně úloha lékaře. Možná budete překvapeni, kam až jí to dovedlo, na co přišla a jak je zaměřený její současný projekt. Vítejte na Houseboatu. Začíná další epizoda, já jsem Petr Horký a vítám vás na palubě. Těším se na diskuzi pod videem, díky za každý like i odběr. Navíc vás zvu na herohero.co/Petr Horký, kde si poslechnete i bonus o tom, jak Kristýna doporučuje žít, co jíst a pít a čím se také sama řídí. A právě teď už začíná dnešní epizoda. Dámy a pánové, já se vám pokusím představit ženu, kterou mě strašně baví potkávat, strašně mě baví objevovat a myslím si, že bude hrozně málo lidí na světě, kteří by tě, Kristýno, opravdu dokázali představit. Kteří tě znají tak dobře, že by mohli. Ahoj. Včetně mě. Ahoj. Jsme na vodě, jo, tak říkám ahoj. To, jako, že to tady má hlubší význam. Jsme na Houseboatu. Já jsem si tady zhodil, já mám připravený otázky na tebe, ale vůbec nevím, jestli na ně dojde, protože jsem tě poslouchal, načítal, sledoval jsem tě v médiích, co jsi mi řekla, ne všechno samozřejmě, a je to strašně zajímavý to rád dohromady. Já začnu opačně. Letos jsme se poprvé potkali, když se vrátila z pouště. Co ti to dalo? No já jsem do pouště už tak 2-3 roky to trvalo, co jsem měla takový jako nutkání tam jet, kterýmu jsem moc nerozuměla. Prostě jsem se jednou ráno zbudila a měla se jenom pocit, že mám jít do pouště. Pak jsem si řekla, tak dobře, tak to je takový jako podivný sen raní, že zkusím něco zorganizovat a když to dopadne, tak se tam dostanu. A když ne, tak prostě tím je to vyřešený. No a tehdy nějak do toho přišel covid, a takže jsem neodjela. No a tady ten sen nebo tady ten hlásek se znova objevil loni a já jsem vlastně pobývala 2 měsíce v Maroku, kde jsem byla v šaolínsko-sufijské škole. No a během toho mýho pobytu se mnou zjistila samozřejmě, že tam je taky poušť. A tak se to poskládalo, že jsem se tam dostala. No a bylo to nakonec ještě mnohem lepší, než jsem si představovala, než znám z nějakých vyprávění, pohádek. Putovali jsme s karavanou, pod hvězdama, s velbloudama. A co mi to dalo, teď jako bych to asi nedokázala definovat. Já si myslím, že to je jedním ze střípků takových těch prožitků jako mimo běžný život, který krásně asi zapadá k těm ostatním, mezi který bych počítala třeba pobyty v horách nebo putování zamrzlou řekou a nebo i, já nevím, tady přespávání někde v záhrabu nebo v jeskyni. Takže to tak krásně doplnilo, protože tam zase byly nový věmy samozřejmě, protože poušti se někdy předtím. Takhle, byla jsem v kamenných různých pouštích, byla jsem vlastně v pouštích zemí, kde jsem pracovala s lékaři bez hranic, ale nikdy jsem ji nezažila tak, abych tam jako byla konfrontovaná jenom s elementama toho, té přírody. Prostě. Měla jsem puzení, kterému jsem sama úplně nerozuměla. Ano, a ono ano. Se to poskládalo. Má to tak, Kristýnka, celý život? Dobrá otázka, no. No asi jo. V 19? Jo, je to no, tak? Asi jo. Jo, protože ano, jako lidi si často ptají, že třeba s tím, co jsem dělala nebo dělám, takže to byl nějaký sen a ono to jako nikdy nebylo. Přesně, to byl nějaký takový jakoby impuls, který jako člověk si říká, no tak jako je to divný, nevím proč, ale tak jako zkusím tím směrem dělat pár kroků a když prostě to půjde, tak jo, a když ne, tak se nic neděje, no. Tak takhle jako hodně věcí probíhalo, no. Když jsi v 19 řekla, že půjdeš k záchrance, to bylo podobný? Puzení, které už si moc nerozuměla. Protože já teda nerozumím. A obdivuju. To bylo už 17. To začalo tak, že já jsem 17. Vlastně jsem měla rozhodovat, kam půjdu po gymplu. Jo? Že jsme končili, já jsem akorát maturovala těsně po 18. narozeninách. No a takže už 17. jsem se musela rozhodnout. A jako v tu chvíli mě bavila, já nevím, japonština, romština, geologický obory, matematika, prostě jako cokoliv. Jo? A hodně jsem uvažovala i o hudbě, že se jí budu věnovat. No a teď tady tý jako zmatenosti, jako co, tak najednou přistál prostě vrtulník někde na sídlišti, na hřišti záchranářských a to jsem řekl, no to je taky jako pěkná práce. A to jsem nezůšila ještě, že to dělají doktoři. Takže žádný od malička, já budu zachraňovat životy, ne. Helikoptéra, to je fajn. No a tak já jsem, ale to urba ani neviděla, že to dělají doktoři. Já jsem řekla, no tak to je jako dobrý povolání, takhle přiletět někam, jako zachránit to. No a
takhle vlastně jsem se pak dostala k té práci, kterou jsem pak 23 let dělala. No. Jakože to byl jako nápad, že jsem řádně nevěděla, že říkala, tak zase opět zkusím zjistit teda, proč kdo to dělá. No a pak někdo mi řekl na poslední chvíli, že teda i doktoři, říkám, tak to by znamenalo jít na medicínu, no. To jsem nikdy předtím neuvažovala. Oni mě vzali, je. Pak jsem si řekla, ale přeci jsem tady na té medicíně jenom kvůli tomu, že chci dělat to záchranáře, protože mě to opravdu nějak moc nebrala ta studia, takže jsem hnedka od druháku začala jezdit na Zbraslavy jako celkem intenzivně, jako nejdřív jako stážista, pak i jako sestra, abych vlastně si pořád ujišťovala v tom, že teda vím, proč tu medicínu studuju, protože jinak já jsem jiný důvod tam moc neviděla a na tu medicínu mám takový, jakoby na to story, jakový vágní vzpomínky, tak jsem nad tím přemýšlela. No, takových jako 23 letých výletů, uvidím, jaký to bude, se za život dá stihnout možná 4. Jako hodně štěstí. Jako, a tak se nějaký překrývají. Určitě, jako... hudba, určitě. No, to s hudbou to bylo to samé. Ty jdeš na housle na klavír. No. Takže melodická linka a harmonická linka. Tak vlastně hudbu jako máš chycenou těma dvěma základníma přístupama poměrně zřetelně. No a tam to bylo taky podobně, jakože taky to nebylo proplánovitě, já prostě budu tady nějaký slavný hudebník. Tak v hudbě jsme byli vychovávaný, protože táta má strašně moc rád hudbu a hrál na klavír. A tak jako automaticky jsme se sestrou začali hrát na klavír a mě to prostě zase bavilo. Pak přijela kamarádka, která hrála na housle, tak jsem hnedka chtěla hrát taky na housle, ale rodiče tedy říkali, že přeci nemá cenu, abych hnedka nechala klavíru, tak jsem říkala, jak budu hrát na oboje. No a pak mě to jako pořád dál bavilo, dostala jsem se do vlastně školy, která hudební škola hlavního města Prahy, kde prostě bylo hodně spolužáků, kteří se tomu věnovali profesionálně, takže jsem byla v tady tom tahu tady těch profesionálních muzikantů a cestovali jsme s orchestrem. Tak to je fakt paralelní další jako příběh tady. Jo, a ono se to překrývalo. Ale ono jako mezi lékařem je spoustu hudebníků, oni se pořádají i festivaly, kdy lékaři dávají koncerty a na velice jako vysoký úrovni. Je to zvláštní, jako já si myslím, že to není náhoda. No. Není to záměr, jo? Ale jak řekla, mezi doktorama je spousta, mě napadlo alkoholiků. A napadlo mě i obzvlášť na těch stresových oblastech. Je to pravda? Protože to je jedna z takových jako urban legend, co si říká doktoři chlastají. Nemyslím si, ne. Já si myslím, že tam jako je alkoholici, jsou jako... Jako stejně jako populaci, že to prostě ta osoba křivka je stejná. Já jsem třeba s tím byla minimálně konfrontovaná a ani si nemyslím, že by to bylo jakoby nějakým výstředním jako nějakou součástí těch, jako urgentní medicína, ve které jsem pracovala, je považována za tu, dalo by se říct, prostě stresovější odvětví medicíny a nemyslím si, jako, že by mezi mýma kolegama bylo nějaký vysoký procent. Já tím nemyslím opravdu ani speciální téma, jenom že mi to přijde přes nos. Kdo to dělá? Petr Ludvík má zelený čaj, který pije se svými hosty. Mm-hmm. Tak tohle je černý čaj s medem. Dáš si trochu? Zadám vodu. Vodu. Vodu ti počkej, to já ti hnedka naliju a ještě ti to dám. Uh-huh. Buď do hraničku muzeum Kontiky, nebo do Čelistí, nebo do Špicberků. To si máš v ruce. Ano. A tohle je Gronsko. Do Špicberků. Ano, prosím, vodu do Špicberků. Já si dám Čelisti. Výborně. Dám Čelisti a hned ti naliju tu vodu. Tady je ten koláček. To je. Já vezmu mikrofon, přinesu vodu. Mám. Tak, tadyhle. Děkuji. No to je nádherný. Takový krásný hrneček. Tak, děkuju. Na zdraví. Na zdraví, děkuju. Abyste rozuměli... Točíme v rámci festivalu Neznámá země, je víc než polovina dubna a stres jsme tady měli na 10. a já jsem v 8 nebo 8:30 psal, že co bychom si dali snídaní a Kristýna mi řekla, že už píšu pozdě, protože sama upekla tady tu dobrotu. Jo, makovo, tvarohovej koláč. Já si moc rád dám. To budu ráda. Uspěju s jahodama. Dám se ráda jahodu, děkuji. Jo, passion fruit? Je tu inouš, rozkrojím. To si rozdělíme pak. Bude další chod. Dobře. Děkuji. Dobře. V kolik se vstává? 6. V kolik vstáváš běžně? Takhle, mezi 5. a 6. podle světla. A pak zaděláš a pečeš? Jo, většinou jo. Ano. Fakt? No, nebo jdu do lesa. Nebo cvičím. Jo, něco už se musí stát ráno, pak teprve snídaně. Co cvičíš? Já cvičím, taková je to, bych řekla, jako směs nějakých fyzioterapeutických principů, qigongu a jogi. Sama jsi vybrala? De facto jo, jsou to jakoby techniky, se kterými teďka pracuju i s lidma.
A tak si hodně jako zkouším samozřejmě na sobě, protože to, co chci přidávat, je jako, že přesně vím, jak to funguje. A jako józe se vlastně věnuju už 17 let, ale tak jako postupně. Jo. To prostě začalo, že jo, někde dokonce snad poprvé před 20 lety, pak jsem v roce 2007 nějak začala víc tu jogu cvičit. A jenom jsem zjistila právě tehdy, že kolem toho mýho věku 20 let jsem měla takovou tu jako spíš výbušnou energii, takže jsem dělala různý takový, jako bych řekla, dynamický výbušný sporty. A tam najednou se odsla ta yoga, že jo? Takže nejdřív jsem říkala nuda. Pak jsem najednou zjistila s velkým překvapením, že díky ní mi najednou začalo jít mnohem snáze třeba běžky, nebo prostě, nebo i běhání. Říkala, to je divný, když tam se jako nic neděje. No a takže jsem si ji tak jako udržovala, že vlastně jsem si uvědomila, že úžasně pracuje se středem těla, prostě když je zdravý kmen, tak pak větve fungujou. No a pak jsem jako, asi to je tak, bych to datovala 5 let zpátky, se najednou začala objevovat takový ty dimence jako terapeutický, medicínský. A to mě začalo strašně zajímat, protože vlastně cokoliv jsem v životě dělala, kde jsem cestovala, vždycky jsem tam hledala nějakou paralelu s lékařstvím. Jo, že vždycky jsem navštěvovala místní nějaký šamany, lékaře, léčitele, protože mě zajímalo, jak pracují v různých zemích. No a takže najednou to byla pro mě jako nová zase dimenze jogy. No a pak jsem i studovala nějakou školu jako jogové terapie v Indii a tak. No a teď si to tak jako, mě hrozně baví dělat syntézu totiž. Mě baví vlastně, já si uvědomuji, že to jsou různé tradice medicínské, které běžely paralelně po světě, jak ta západní, podle hippokrato-galénovské učení. Tak ajurvédská, tak čínská, to jsou bych řekla takové nejsilnější medicínské tradice. Všechny, vlastně. Ano, a všechny vlastně se datují několik tisíc let zpátky. A oni o sobě nejdřív nevěděli, to nebylo jako tak, že se všechno mohlo. A mě vlastně fascinuje, že teď jakoby vidět tu syntézu, že jako to horizontálně to teďka prolínat, kdy vidím, že nějaké principy, nějaké nahlížení těch pacientů, které vesměs v počátcích všech těch tradic bylo holistické. Holistické nahlížení vlastně trvalo po Avicenu. Možná až po karteziánské období i v západní medicíně, tak najednou v tom hledat ty společného jmenovatele, že jeden zkrátka to nazývá jako nějaký elementy živlů, další to nazývá podle zase nějakých dož a my to zase nazýváme jako podle že jo, třeba těch tělesných tekutin, jakoby charakteristiky lidí. A vlastně s tady těmi teď dost pracuji a na tom je založené i to cvičení, co ráno dělám. A vždycky si něco, snažím se pořád něco nového učit. Je to fakt až tak, že až jako karteziánské období, ten nástup té vědecké metody Descartovi rozdělil to lékařství na ty segmenty, myslím to západní lékařství, a že teda tím pádem lze říct, že to fakt může být jenom kapitola v tom západním lékařství a teď se ten holistický přístup začne vracet. Vnímám to tak. Tam ani si nemyslím, že by došlo tolik k rozdělení na segmenty, ale spíš jako kdyby se vytratilo jako takové to holistické nahlížení, když si vezmeme, já jsem studovala v Římě středomořskou medicínu. Středomořská medicína je definovaná vlastně jako učení podle Hippokrata a Galéna. A to mi strašně moc pomohlo, protože jsem se najednou uvědomila, že o tam tak jsou kořeny západní medicíny, za kterou já stále stojím, kterou já stále jakoby zastávám, protože odpovídá naší kultuře a najednou jsem si uvědomila, že takový ten holistický přístup, který v dnešní době někdy je jako považován za nějakou jako nehmatatelnou a nevědecký přístup, tak tento byl v kořenech té západní medicíny a proč se vytratil jako, řekla bych asi nejsilněji v souvislosti třeba s průmyslovou revolucí, si ani nemyslím proto, že by se ta medicína drolila, ale že se vlastně tam zaměřovalo pozornost jenom na vše, co je prostě naprosto materiálně, jako je zhmotněné, je vysvětlitelné naším ráciem. Ale teď je zajímavý, že my se totiž dostáváme smyčkou k tomu, že i tyto jako přístupy, které ještě před třeba 10 lety se považovaly za třeba ezoterické, tak ta věda tak rychle postupuje dál, že už je schopna i tady to jakoby vysvětlovat. A hromadě těch věcí opravdu podpořena i empirickými právě doloženými kauzálními řetězci, které jsou i pro ten striktní rozum najednou přijatelné v mnoha situacích a mnoha aspektech, které před pár lety zněly fakt jako šumařina. Vys střevní mikrobiom a podobně. Prostě to jsou věci, které... A proto si nemyslím, že by bylo teďka, jako že bychom teďka jako se snažili pochopit východní kultury. Ale my jsme jenom právě tím, jak ta věda rychle postupuje,
tak jsme se dostali do vyšší úrovně, kdy znova jsme schopni, že to jakoby ty dva vláčky se jakoby setkaly, jo. Máme vláček prostě nějakého poznání jako intuitivního, které se přináší tradicemi, a pak vláček to, jak my to jsme schopni popisovat. V minulých desetiletí ujel ten, který nám to nějak objektivizuje, materializuje, a teďka vlastně se to dohání, kdy tento jako vědecký přístup už je schopen i popisovat prostě to, co jsme vnímali jako intuitivní. A to si myslím, že je ohromnej dár teďka, a vlastně v tom já vidím neskutečný potenciál teďka i ty západní medicíny. Já jsem za tohle fakt strašně moc rád, že to říkáš. A když mi to sem tam nějaký host jako nastíní, tak z toho mám obrovskou radost. Co mám na mysli? V Indii jsem se setkal s ajurvédou poměrně hluboce. Byl to nádherný zážitek. Mám pár přátel, kteří jsou jako lékaři čínské medicíny. Od nikoho jsem neslyšel, že by nějak zatracovali západní medicínu. Oni řeknou, v tom a v tom je dokonalá, v tom a v tom je mnohem lepší než my, a v tom a v tom je ještě prostor, aby rostla, nebo kde si navzájem můžeme pomoci. V Evropě potkávám spoustu lidí, kteří zatracují ty ostatní. A to zase pak potkávám ezoteriky, kteří ale zase úplně zatracují to naše a říkají, jediný dobrý, to je to čisté tam na východě. A když se konečně vždycky objeví někdo jako si ty, kdo právě řekne, moment, o oba hlasy slyšet, o spojovat, nalézt, čím si to navzájem pomáhá, tak jsem velice rád, protože i ta vědecko-technická revoluce udělala obrovský skok dopředu. I to je prostě přínos pro lidstvo a je důležité si to připomínat a nezapomínat na to. Určitě. No, to v tom vidím, ano, to je přesně tak. A je to vlastně i, si myslím, na nějakým našem, vlastně jak my to uchopíme, naším charakterem a naším viděním světa. Že buď to my můžeme to uchopit prostě takovým jakoby sebestředním viděním světa, jakože my jsme něco vybrali, my máme pravdu a vy ostatní ne. A nebo právě nějakou otevřenou myslí, jako pojďme si vážit toho, co jsme jako vybudovali, pojďme se hlavně podívat, proč jsme to vybrali, že to bylo v kontextu nějakém historickém, v kontextu nějakém kulturním. A pojďme se podívat, co třeba funguje jinde na světě, ale musíme zase to vidět šíře, že je to opět v kontextu historickém a kulturním, a pojďme se navzájem obohatit. A to neznamená přesně, že já upustím nebo podřezuju tady moje kořeny, ani to neznamená, že zatratím to, co jde na druhé straně světa. A tady to si myslím, že je takový jako fenomén dnešní doby jako i v jiných oborech, jo, i v jiných, že tady, že si myslím, že to je přístup, protože tato doba je vlastně predeterminovaná zaprvé jakoby ohromným informačním provázáním a vlastně i nějakým přeskupováním hodnot, a vlastně to je jako ideální nástroj, jak se v tom nějak zorientovat, je tady to jako uvědomovat si tu vertikální osu, odkaď jsem, a jakým, ale zároveň i tu horizontální, ty větve do stran. No. O tom výborně mluvil, tam jeden si hrnečku je z Muzea Kontiky, tak Thor Heyerdahl v 90. letech, když jsme spolu točili, mnohokrát opakoval, že říkal, je důležité určitě a dobře být jako úzkým expertem ve svém oboru, ale pokud není schopen komunikovat s ostatními právě v té horizontální rovině, bude ztracený a bude to k ničemu. Ten přínos bude malý. Je potřeba opravdu, aby vznikaly multidisciplinární projekty, aby lidi spolu byli schopni mluvit. Máme tady teď teda v té naší debatě tak jako napřeženou větev toho propojování toho medicínského umění a znalostí. A já bych se to teďka chtěl jako doplnit z druhé strany. Zažila si války, zažila si, léčila si lidi ve válkách, a nechci se bavit o strachu z války a podobně, chci se bavit o schopnosti a vůli přežít. Určitě se o tom někdy musela přemýšlet, jakože tenhle přežil, tenhle ne. A je to samý v horách, to záchranářství. Proč tenhle člověk to zabalil a tenhle přežil něco, co on prostě není možný. Co tam vidíš? To se jako často nabízí takové jako zjednodušující vysvětlení, kterým já jsem právě vzdálená. Jo, že, je dobré, že třeba v medicíně teď se hodně mluví o psychosomatice, nicméně pokud se psychosomatický pohled dostane do rukou jako někoho, kdo to příliš zjednodušuje, tak můžeš škodit. Dám příklad, má rakovinu, protože třeba má vztek. To prostě je samozřejmě mnohem komplexnější a je třeba ze vším pracovat jako opatrně, křehce, a hlavně všechno pořád, nikdy se neuzavřít přesně ten pohled zase do toho tunelu. To znamená, že vidíme tady nějaké souvislosti právě s tím vnitřním nastavením, ale opět je třeba si zachovat jako široký pohled, že to je zase jenom jedním ze střípků, který se podílí na tom konečním osudu. Já jsem vlastně celý život díky práci, který jsem dělala, jako byla často konfrontovaná prostě jako i se smrtí, a člověk si
Často se mě lidé ptali právě, jaký to je teda, když jako tady někdo mi umře, člověk se snaží, a já pořád říkám, to absolutně si člověk nesmí brát na své bedra nějakou tu jako zodpovědnost. Já dělám to přesně, co můžu dělat, a dělám to nejlepší, a pak ty další věci už jako to už vůbec není na mě. No a k tomu se vlastně dostávám, k tomu odpovědi. Viděla jsem opravdu v té válce věci, které by mě nikdy nenapadlo, že se dají přežít, jako velice těžká zranění. Všimla jsem si toho zejména v Afghánistánu, že ti lidé, kteří se dostali na ten operační sál, to znamená, že přežili třeba několikahodinové transporty s životohrožícím zraněním, měli úplně jinou konstituci, jinou fyziognomii, než ti, které jsem běžně potkávala na ulici, nebo jsem je viděla, jak prochází. Byli to prostě... Takže jako obecně už stavbou těla, jako třeba. Ano, jo? Ano. Mají něco jiného, mají jiný výraz v očích. A teď mluvím o těch, kteří opravdu prezentovali zranění, která by západní medicína vůbec, si myslím, že ne, jako nepřipouštěla, že jsou přežitelná. Jo, to byly někdy neuvěřitelné příběhy. Takže tím chci říct, že to, že zaprvé si člověk uvědomuje, že ta medicína má nekonečných jako možností, a že samozřejmě, že my se učíme něco, že vycházíme z nějaké většiny, ale že pořád je prostě neměli bychom klást taková ta ultimáta, tady to se v žádném případě nedá přežít, tady toho se v žádném případě nedá vyléčit, protože vidíte, že jako tam prostě ty možnosti toho těla a mysli jsou jako, bych řekla, skoro nekonečné, a my jsme krátci na to nějak jako limitovat svými definicemi. No a určitě jako to jsem viděla napříč celou kariéru, že lidi to dají jinak a že pochopitelně se tam odráží nějaká jako vnitřní vůle a nastavení. Hodně jsem to odečítala z rodin taky. Jsem prostě byla v rodině, někdy jsme dojížděli k pacientům třeba s chronickými nemocemi, které už prostě byly neslučitelné jako s přežitím, jo, že třeba už jako terminální stádia. A tam opravdu vidíte úplně ty jiné průběhy, a hodně tam odráželo prostředí té rodiny. Jo, protože jsme jezdili do těch rodin a vidíte to, jak to tam je. A s tím už se souvisí samoléčitelná schopnost lidského těla. Neuvěřitelně. To jsou věci, kterýma třeba my jsme, jako když jsem studovala, tak se vlastně absolutně nepracovalo. Vůbec se jakoby o tom nehovořilo. Pak samozřejmě praxí, s kýmkoliv se bavíte, ačkoliv jsme byli vychováváni prostě jako ještě takovou tou medicínou 80. 90. let, tak kdo má víc let praxe, tak se všichni na tom shodnem, jo, že pochopitelně to tam hraje jako velkou roli. A teďka mám právě radost, že co čtu ještě jako nedávné knížky v oblasti neurověd a třeba epigenetiky, tak se to už krásně jako by i popisuje, jak to vlastně funguje. A to je téma, na který já se teď třeba hodně zaměřuju sama, kdy já vlastně, mně se hrozně líbí řečení, my nejsme tady proto, abychom vás léčili, ale my jsme tady proto, abychom vám pomohli vyléčit se sami. A jsem čím dál tím víc přesvědčena, že vlastně v tom já i vidím takovej jako klíč, nebo bych řekla spíš premisu, podle který bude směřovat podle mě ta západní medicína. A to z toho důvodu, protože teďka, když si vezmeme napříč různými životními doménami, tak co vidíme, ať už je to architektura, anebo stavebnictví, gastronomie, vidíme, jsou tam společné tendence, a to je soběstačnost, nezávislost, udržitelnost, spolehnout se sám na sebe a v souladu s přírodou. A když si kladu otázku, proč zrovna tyto tendence, tak si myslím, že je na snadě, že vidíme, že teď se tolik věcí jakoby mění a je vlastně nepředvídatelných. Něco pořád bylo stejně a teď vlastně málo kdy vidíme, že něco bude za rok stejně. Takže pokud bychom pořád vlastně viseli na těch zevních faktorech, tak nás to přivádí do úzkostí. A vlastně jediným takovou jako reakcí, která nás chrání, je se teda upnout na to, co já můžu ovlivnit a co je stálý. A to jsem já sama, protože já můžu ovlivnit, co já budu dělat. A proto podle mě napříč různými doménami jsou tyto tendence. A proto i je tam ten návrat přírodě, protože příroda pracuje podle nějakých řádů, pravidel. My jsme toho součástí, to znamená, já vlastně se tím můžu inspirovat a dává mi to pocit stability. A pokud tady to já překlápím do medicíny, protože jsem přesvědčena, že i medicína chtě nechtě se bude muset podrobit nějaké transformaci. Pokud, že už teď třeba vidím
nějaká, jakože se mění důvěra pacientů. A pokud budeme chtít dále mít důvěru jakoby lidí kolem nás, jako západní medicína, tak myslím, že se tam promítnou tyto tendence. A já je vidím právě v tom, že lidi budou chtít získat nástroj, jak si sám umět pomoci, jak být jako méně závislý na systému, jak vlastně sám rozumět tomu tělo a sám si být sobě lékařem. A vlastně i proč jsou tendence i v té západní medicíně jako se zase trošku vrátit s nějakým jako přírodním řádům. No, protože tam vlastně si můžeme inspirovat, že příroda se jako obnovuje stále. Jo. Takže to je vlastně směr, který mě teď jako neskutečně baví. A já v tom sama vidím prostě jako budoucí směr západní medicíny. Souhlasím s tím, že se to propisuje snad do všech oborů. Já jsem teď strávil pár dnů ve Vídni a pár dnů v Norsku, v Oslo, a prošel jsem si muzea. Bylo škaredé počasí, tady jsem měl čas, prošel jsem si muzea a byly tam v obou městech výstavy jako moderního současného umění. A jak donedávna ta moderna spíš byla fascinována popřením pravidel, nechat se na sebe působit barevnou plochu nebo jenom barevnou kombinaci a nechat se jí pohltit a tak dále a tak dále, tak mně připadá, že teď se už začíná objevovat jakoby vytvořený systém hodnot a pravidel zase, který ale už fungují jako jinak a jsou víc propojené. Úžasně to ilustruje třeba stavba opery v Oslo, nová, která je, má myšlenku, že to je rozlomená kra. A tak tam jsou takové šikmé plochy, lidi tam i chodí po šikmých plochách, děti se tam okamžitě hrají, a už tam běhá honice, že baví, jak tam padají. Teď je to vlastně, ta myšlenka je i jako divadelní šikma, i hlediště je, že velmi často ze šikma, i ten život je taková ta šikmá plocha, teď prolínání materiálu a všeho. A najednou tam jsou zpátky významy, metafory, ale i jako respekt ke statice, k přitažlivosti. A přišlo mě teďka právě, že to najednou rozeznávám ve spoustě jiných oborů. A že právě už si nevystačíme jenom s tím popřít, ani si nevystačíme jenom s tím, já to najdu v sobě. Ale že začínáme znovu chápat, aha, tak ten systém tu je a my ho vlastně potřebujeme a jsme na něm i závislí, ale taky ho spolu vytváříme, ať chceme nebo ne. Tak ho pojďme jenom chápat trochu jinak. A hledejme to. Jako. A takže myslím si, že nebo souhlasím s tebou, jak říkáš, že to není jenom v medicíně, ale že to jde jako napříč těmi obory. A i ten covid, i ta strašlivá válka na Ukrajině, mi připadá, že jsou to jednak zásahy přímočaře proti životům a proti stávajícímu statu quo, ale že to je i jako objevování spousty nového, že jako najednou zjišťujeme hromadu věcí, na které jsme jakoby zapomněli, nebo se jim nevěnovali, nebo byly automatické. A ano. To jako, ano. To není jasný. Já to vnímám stejně, víš, jak to vnímám, jako když máš tady krásný stolek ze dřeva a ty na to dáš papír a vezmeš tušku a vlastně to začáráš a najednou ti vystanou ty struktury na tom prkně, který normálně si nevšimneš. A takhle já právě vnímám vlastně i tady ty poslední tři roky s těma všema dějema, co se dějou, že jsou to pro nás takový urychlovač nebo i zrcadla, který nám jako nás opravdu nás vedou k tomu, abychom hodně věcí přehodnotili a právě si řekli, tak kde je teda naše místo? A přesně, a vůbec, vnímám to úplně stejně, to neznamená popřít, my jsme tady, všechno děláme špatně, ničíme. No, to vůbec ne, naopak, právě si v tom udělat pořádek. Pojďme se podívat na to, co všechno naopak jakoby děláme dobře a třeba jsme to vůbec nevnímali a pojďme tady to dál rozvíjet, ale podle hodnot, který jsme si teďka jakoby vytáhli jako vedoucí. Jo. No. Ještě k těm válkám se chci zeptat, jak fungují jako místní lidi v té válce? Víš, dobře, vojáci. Strašlivý, ale nějak mi připadá, že třeba z knížek a z televize si to nějak dokážu představit, snad nějak jako neuměle. Ale nedokážu si představit, a ty se s nimi potkáváš, vídáš, nebo vídala si, jak fungují ti obyčejní lidi. To není jako, tak já jsem ve válce a nedělám nic, nebo jako snažím se žít stejně. To je takovej zátěž, jako taková zátěž na hlavu, na duši, na všechno. Pro mě asi teďka nejvíc vlastně, co mi pomohlo přesně takhle do toho života vidět, je právě zkušenost s Ukrajinou, kdy já jsem tam byla úplným počátku té války a velice jsme se tam prostě spřáteli s těmi mými kolegy ukrajinskými a všichni vesměs byli z Donbasu, takže ty byly vlastně na tom nejvíc, jako to byl březen 22, kdy a Donbas, že jo, byl tehdy vlastně v tom ohnisku válečním.
A já s ním udržuju pořád kontakt a je to právě zajímavý vidět, teďka pořád si korespondujem přesně, co se vlastně děje. Takže tam přijde nejdřív takovej ten adrenalin, ten šok, prostě tý strašný nestability, teď kam bude, co bude, všichni zamkli dům na klíč, odjeli s igelitkou, teďka rodiči někteří zůstali ve sklepě, jo, prostě ten chaos. Odjeli s igelitkou, takže fakt jako úplně bez věcí. Oni byli evakovaní z hodiny na hodinu. A ty rodiče, to přesně, já teď mluvím hlavně o rodině Oksany, to byla moje překladatelka, naprosto jako výjimečná žena. A ona tehdy, tam to bylo tak, že někteří většinou to byli postižení lidé, nemocní, staří, tak sami odmítli jako ten útěk, protože řekli jim, co mi prostě, co já tady budu trajdat někde do neznáma, tady radši umřu. A to byla třeba případ jejich rodičů, kdy ona tou dobu, kdy jsme spolupracovali, ona denně s nima byla v kontaktu, kdy to vypadalo tak, že oni vlastně den strávili ve sklepě, a, nebo takhle noc, a přes den si šli vždycky nahoru do bytu jenom natočit vodu a nabít telefony, měli tam už vybitý okna. No a takhle tam přežívali a ona vlastně po tom měsíci uznali, že to je k nepřežití, takže se na cestu taky vydají a přesně s igelitkama jako prchali vlastně přes tu Ukrajinu, pak se jim podařilo spojit a teď, co jsem s ní v kontaktu, tak ta další fáze, a myslím, že viděla jsem to vlastně ve všech válkách, v těch ostatních jsem byla, když už ta válka trvala nějakou dobu, to znamená, že v těch ostatních jsem ty lidé shledla v té další fázi, kdy prostě se najednou uvědomí, tak co teď můžem dělat, velice omezeně můžem dělat něco pro to, aby to skončilo. To znamená, co nám teď zbývá, dobře, jako máme možnost být tady nebo jinde, dobře, jsme tady, tak pojďme teda žít ze dne na den tak, aby ten život byl co nejméně bolestný. A ty lidi se zapouzřejí do nějakého takového jako módu, kdybych řekla, že já jsem tam všude i zažívala, že oni jsou schopni zažívat jakoby spoustu malých jako radostí, dělají narozeniny, děti si hrajou. Člověk se asi, jednak ten život sám nějak plyne, musím jíst, snídat něco, nebo chci něco jíst, jo? Musím nějak spát. A taky čím víc to bude jakoby stejné, tak tím víc můžu mít chvilku, pocit nějaké normality. Ne? Jde to tímhle směrem? Určitě jo, oni pak si myslím, že pak ještě v těch dalších fázích ti lidé de facto úplně otupí k tomu, to je to samé, jako když žijete u vlakové tratě, někdo vám přijde na návštěvu a říká, jak tady můžeš spát, a vy se ani neuvědomujete. Jo, nám tady jezdí Strakonická a člověk skoro nevnímá. No, takže takhle to jsem tam vnímala, že jo, že samozřejmě jsme tam vždycky přijeli, když se vybavuju Jemen, no tak tam prostě se nedalo vlastně ani jít někde pěšky kvůli minám, kde nebyly stopy, ale ti lidé, co tam žijou, oni už vůbec se tady to neuvědomují. Oni prostě vědí, že já, když jdu sedu projít, tak musím jít po stopách a vůbec nepřemýšlí nad tím, že je škoda, že nemůžu tady na tu pláž. Takže vznikne jakoby nová normalita. Ano, přesně tak. Přesně tak. A právě to, co mě fascinovalo, a to mě vlastně, to byl asi to největší dar, co jsem si o tam tak vždycky přivezla, je, že ti lidé, že vlastně ty vnější okolnosti, které vypadají tak strašně jakoby adverzní, že to vůbec v těch lidech jako nevymaže nějakou jako vnitřní i pozitivitu, laskavost, optimismus, protože právě mě vždycky fascinovalo, že tam třeba mezi těmi mými kolegy zdravotníky, což byli lidé, kteří žili v té válce, každý z nich měl někoho zmasakrovaného v rodině, tak třeba mluvím o Afghánistánu, o Jemenu, tak oni chodili z radosti do té práce, prostě smáli se jako malí děti, dělali kraviny, dělali si tam nějaký party, tam okolo pořád se střílelo. Pak a zase tam zažila i za třeba celkem krátký pobyty, vždycky bylo, že někomu z té rodiny někoho někdo zastřelil, tam z těch mých jakoby společníků nebo těch spolupracovníků. A to nemyslím, že by to znamenalo, že by to s nima nehnulo, že jim někdo někoho zastřelil. Ale oni si uvědomili, že už stačí jenom ta bolest toho, že ztratil někoho milovaného, a ještě si k tomu dávat tu nadstavbu těch zlejch emocí a toho té zahořklosti, že to by se utrápili k smrti. Že oni vlastně mají jako mnohem lépe vyvinutou tady tu schopnost jako odstřihnutí se ještě od těch doprovodných emocí než my. Tady se nám něco takového stane a my jsme schopni se v tom ráchat 20 let, ale to oni kdyby dělali, tak by tam nepřežili. A to bylo právě to, co říkám, to je ta největší hodnota, kterou jsem si přinesla, protože to jako pro život je jako vlastně naprosto výjimečný mít takovýhle jako pohled na život. Jo? Že, říkám pořád, často si lidé špatně vysvětlují, že to znamená nějakou otupělost. To vůbec ne. Ten člověk samozřejmě všichni prožijeme bolest, když nám někdo ublíží nebo nějakou nespravedlnost se stane nebo přijde mu někoho blízkého. A to už samo o sobě, už jenom řešíme ty následky, ale pak ještě to dál přitápět a živit poleta nějakýma nenávistma a zatvrzelosti, to je prostě, to je strašná škoda. Máš velké lékařské znalosti, máš za sebou velikou praxi,
máš spoustu unikátních zkušeností. Ta kombinace té válečné traumatologie, toho záchranářství v horách i klasické jako lékařské práce, kombinace cest, které si absolvovala po světě, setkávání se s různými kulturami, tvá otevřenost i jiným jako lékařským technikám, učením. To si myslím, že je velmi jako unikátní jako mix, který na planetě moc lidí mít nebude. A taky se to odráží v tom, že tě zvou na kongresy, aby si mluvila o tom, jaký máš vhled do světa, do života, do nemocí, do bytí nemocen, do uzdravování se, do přežívání, do přežití. Že to i s tebou jako zapracovalo a není to tak dávno, co prožila další. Musím to udělat, cítím puzení, úplně nevím odkud, ale musím. Jo. No určitě, no. To je jako... ano, já sama prostě koukám takhle na ten svůj život, že to bych si nevymyslela. No a založila si Mehana institut. K tomu úplně ano. Přímo mířím, jako to je... No. Ano, to přišlo projekt. Takhle. Já jsem do poslední chvíle vlastně jako milovala to, co jsem dělala, do posledního vzletu k pacientovi, výjezdu. A přesto tam na to, že vlastně rok se teď věnuju už něčemu jinému, tak je zajímavý, že vlastně vůbec necítím nějakou lítost, že jsem uzavřela kapitolu záchranářství, protože zase ten oheň hoří prostě tady v jiném trichtíři. Popiš trichtíř. Já si tady aspoň u toho snímku jahodu. Mehana znamená medicina in harmonia cum natura. A to je medicina v souladu s přírodou. Nebo v harmonii s přírodou. To si vymyslela ty to slovo? Nebo ano, to už v Římě. Mě to napadlo, já jsem byla loni. Těsně, když začala válka v únoru, jsem byla v Římě a tam jsem najednou, jako tam mi začaly chodit podněty nějaký a tam jsem vlastně vymyslela ten název. A celé to vlastně, tento institut je založen na tom, že se na vlastně mé představě o tom, kam by mohla západní medicína v blízké budoucnosti směřovat. A institut je založen na zakořenění v tradici naší medicíny, ze které vycházím a zejména ten institut samozřejmě působí v západním světě, ale zároveň jeho snahou je se jít zaprvé s těmi trendy, o kterým jsem mluvila, to znamená důvěra v sebeuzdravovací schopnosti těla, respekt vůči přirozenému řádu života na Zemi, kterého jsme současní. Přitom ale stále přítomná ta empirická medicína. Ano. Tam je furt přítomné. Přesně tak. A vlastně my pracujeme s neinvazivními a nefarmakologickými postupy, které jsou ovšem založeny právě na, nebo podloženy studiemi založenými na důkazech a založeny na dlouholeté zkušenosti, většinou teda vychází z těch jiných medicínských tradic. A celý účel je vlastně nabídnout lidem nástroj, jak si mohou zaprvé jako pomoci především předejít nemocem, v lecčem si i pomoci sami. A hlavně já se snažím, jako, já se tomu směju, jo, že tady si vytvářím nějakou jako, svoji utopistickou vizi, jo. Ale já se vlastně snažím úplně změnit, totálně jako přepnout to vnímání medicíny a zdraví, jako, tak, jak bylo vnímáno naší kulturou v posledních desetiletích. Třeba ve smyslu od invazivity ke vnímavosti. To, že... moje tělo není předmětem nemoci, ale potenciálem zdraví. Jo, že přepnout i takový to, že já čekám, že až někdo něco, až mi něco koupím, nebo až teď tady ten přípravek se vám koupí, tady to. A pořád se snažíme úplně přepnout, že ne, vaše zdraví není schováno za hromadou léků, za seznamem diagnóz a za seznamem doporučení vyšetření a operací. Až pak teprve to bude to zdraví. Vůbec ne, to zdraví je teď tady a vy teď už máte, já se snažím razit přístup pozitivní medicíny. To znamená, ne, seš nemocný, protože to děláš špatně, seš nemocný, protože jsi mě neposlouchal. Budeš zdravý, až když mě poslechneš. To úplně se snažíme vymazat, ale naopak pozbudit ty lidi pozitivně, ne, vy máte už teďka všechny prostředky, máte možnost prostě udělat strašně moc pro to svoje zdraví sami i s tím málem, co myslíte, že máte. A je třeba prostě jako mít důvěru v sám sebe. A jsou tady prostředky, kvůli kterým nemusíte jezdit na druhý konec světa, který si nemusíte kupovat. A je to třeba právě dechová cvičení, s kterými hodně pracujeme, různé i fyzioterapeutické techniky, kterými i laik se může rychle obohatit.
a vůbec přístup, já nevím, otužování, chození na boso a tak dále. A to jsou všechno maličkosti, s kterými, který, když si člověk osvojí, a zejména klíč podle mě je moment, kdy člověk začne vnímat to svoje tělo. Přestane být hluchý vůči spoustě jeho signálům. A to je ten moment, kdy najednou člověku vlastně začne stoupat taková pozitivní důvěra. Říká, dohaj, tak ono je to pravda. Já vlastně, ano, když vypnu všechno to rádio, co mi to tady ruší, tak tady to já já to vím někde v hloubi sobě, co mám pro sebe udělat. Ještě jenom řeknu, já jsem vlastně po jedné konferenci, za mnou přišla jedna mladá žena a ptala se, řekněte mi 3 pilíře zdraví. Tak jsem tak na ní koukla, říkám, tak to teda jsem ještě nikdo neptal. A pak najednou jsem jí to odpověděla a já jsem to pak napsala. Jo. Říká, podle mě ten naprosto základní je být vnímavý vůči tomu tělu. Protože jsem přesvědčená, že jsem-li vnímavá, tak nikdy nebudu jíst to, co mi škodí a nikdy nebudu dělat věci, které mi škodí. A já rozhodně nerazím žádné speciální diety, protože vím, že vnímám-li to svoje tělo, tak budu vědět, co je dobrý. A druhý je nebrat moc sebe vážně, ani nějaký moc rady nebrat vážně. Humor. Prostě brát věci opravdu s humorem. A třetí, nebát se žít. No, to ale jedno vedle druhého jsou, myslím, jako velmi obtížné úkoly pro spoustu lidí. Jak ty jsi to říkala, tak mě hlavou, v tomhle tom fakt jsem přesvědčen, že darem jsou polární cesty. Protože ty tě nevyhnutelně dovedou k řadě křižovatek ve tvaru té, kde se prostě buď rozhodneš podle toho, co jsi někde slyšela, a je to divný, anebo kde jsi schopná fakt říct, jak já to vnímám, jak já to cítím, a co mi říká tělo, a to tělo to říká dobře. A tím, že tam je v relativně mezním jako zápřahu a v relativně mezních životních podmínkách, tak vlastně ten signál je docela dobře slyšitelný. A tam se dobře napojuje na to tělo zpátky. Určitě, tak to zavezmeme do programu. Bude upgrade, bude upgrade tady programu Mehana Institutu. Protože ty programy takhle, my děláme vlastně programy pro lidi, kteří jsou zároveň, pochopitelně, jsou praktický, takže lidi si zkoušej sami na sobě, můžou si ošát ty různý techniky, ale zároveň se snažíme je víc edukativně, aby lidé jako nějak didakticky, abychom jim mohli předat nástroj, aby když program skončí, tak on přijede domů a může nějakým způsobem dál ty techniky aplikovat a jim vysvětlujeme, jak to funguje. No. Dvě důležité otázky, abych vzkázal divákům, jak moc lékařka Kristýna Hešlová se stala ezoterickým bláznem. Ty jsi zmiňovala, že tam ti záleží na tom, aby to bylo podložené výzkumem. Jsou to tedy skutečně jako evidence-based procedures? Jsou to skutečně jako, dáváš k tomu i ty jako zdroje? Jo. Kdyby to jako někoho hodně zajímalo, my máme vlastně, že na stránkách Mehany, tak máme záložku Applied Techniques, ono je to všechno v angličtině, protože ten institut je mezinárodní. A tam, kdo opravdu chce v tom pátrat, a je to vlastně i jako ta ultimátní vize institutu, je vytvořit platformu pro profesionální zdravotníky. Takže i za tímto účelem, právě třeba pro profesionální zdravotníky, tak je tam databáze, kdy máme vlastně seznam technik, které aplikujeme. Všechny jsou společné, mají společné to, že jsou neinvazivní a nefarmakologické. A při jejich popisu, kdy vysvětlím, proč a co jak funguje, tak jsou vlastně i seznamy referencí. Všechno je to vlastně z PubMedu, z impaktovaných článků. Který upřímně řečeno, já ti řeknu jako úplně upřímně, jo? Já jsem od jak živa byla skeptická vůči studiím, protože jsem viděla, jak se dělají na vlastní oči. Nemám úplně v nich a jsem vlastně s ním skeptická stále, i když já je používám, protože to tvrdím, že to je jazyk dnešní doby. A musí být nějaký institut, nějaký, který umožňuje něco validizovat, protože zase tak, na tom pomyslném tržišti světa tak. Je fakt ale strašná spousta lhářů, samozvaných šamanů a felčarů, kterým Určitě. Se dostat do ruky je nebezpečné. Jo, já chci jenom spíš upozornit na to, že pořád jsem přesvědčena, a to se snažím vlastně i v rámci Mehana institutu jako proklamovat, že pokud někdo rozhoduje o mém zdraví, tak pokud já mám nějaký můj selský rozum, nějaký nebo vnitřní hlas nebo intuice, ale já tomu ráda říkám selský rozum, mi něco říká a nějaká autorita mi něco říká, tak pojďme jako... neměla bych mít špatné svědomí, když více naslouchám tomu selskému rozumu než té autoritě. A to je vlastně z dalších takových věcí, které ráda proklamuji. Nicméně, takhle, ty studie jsou samozřejmě velice užitečné i pro mě, která se snažím pořád jakoby hlouběji do toho dostat, hlouběji věcem porozumět, ale nepopírám to, že občas se mi rozsvítí takový světýlko a říká mi, hele,
nápady to ber trošku s nadhledem. Jo? A protože, a já si myslím, že to je zase úplně normální v pořádku, že jako to nesmíme kritizovat, protože je přeci normální, že v takovém počtu, jenom chci říct, že k těm neinvazivním a nefarmakologickým technikám toho času vyšlo přes 2 miliony studií už, které je vlastně opravňují. Takže vlastně by bylo velice jako podivné, aby v těch 2 milionech nebo více už jak 2 milionech studií jako nebyly některé, které třeba nejsou úplně jako věrohodné. Ale o tom vlastně je to prýma. Vždyť si myslím, že to je naprosto v pořádku, že vlastně každý jako vědec nebo badatel vlastně s tím se počítá, že má věci přehodnocovat. No, a věda ano. O tom, že každý důkaz funguje do té ano. doby, dokud se nezjistí, že ano. to může fungovat ano. jinak. To znamená, že to, že já mám občas pocit, že třeba jakoby vnímám nějak selským rozumem, že třeba tato studie není úplně věrohodná, tak vlastně úplně v pořádku. Nicméně, pardon, jenom říkám, my je používáme proto, že já to považuji, že to je teď momentálně jako jazyk našeho kmene této doby. Jo? No. Ještě tam třeba taky dodat, že tvůj selský rozum, podložený tvojí lékařskou praxí a tvými lékařskými studiemi, hovoří taky dosti odlišným jazykem. I má, je podložen jiným množstvím konkrétních zkušeností a tím pádem i třeba důkazů, než selský rozum, který můžu mít já, nebo který můžu mít jako někdo, kdo se věnuje úplně jiným oborům. Je to možný, ale já jsem pořád přesvědčená, že pokud my opravdu jakoby povypínáme všechny takový ty šumy, které nám na ty tlaky... O tom žádná. Že podle mě tu pravdu prostě, jak ty věci jsou, to jako každý v sobě máme. Jo, to si myslím, že ono je to takhle. Jak jsme se bavili o tom cestování na začátku. Bylo pro mě hrozně zajímavý diskutovat... Mě ten šum řekl můj, jo. Že si mám ochutnat tu tvoji buchku. Je hrozně dobrá. Tak to mám radost, to mám radost. No. Poslouchám tě, půjde. Takže třeba jak jsem byla teďka na té Sahaře, jak jsem se bavila s lidma, kteří žijou na poušti. Já jsem bavila s klukem, který se narodil na poušti, jeho tatínek umřel na poušti, on když byl covid a neměl turisty, tak ten kluk 29-letý odjel na půl roku do pouště. To znamená, člověk úplně by se dalo říct, prostě jako žije vlastně jenom na poušti. A s tady tím člověkem jsem úžasně diskutovala, on teda měl asi nějaký, jako má jako úžasnou inteligenci a talent, protože se velice rychle od turistů, který tam občas přijedou, se naučil anglicky, takže na tak dobrou úroveň jsme mohli diskutovat o věcech. A já jsem na něj koukala, jaký on měl jako velice vlastně mě přišlo objektivní a zdravý názory o tématech takových, které se týkají celého světa, jako ekonomická krize, válka, covid. A říká, kde to ten kluk nabral? Přitom on tam čumí jenom do písku a do hvězd. A to byla pro mě odpověď. Říká, tak doháje, tak on, že pokud my se bavíme o tom, jako kdy dát prostor, nebo jak se dopátrat toho hlásku, tady toho selského rozumu, kde ho, jako jaké momenty mu dají promluvit. Tak nadhodili jsme to ještě, než jsme začali točit, jo. A já třeba, pro mě to, jsou to momenty, pobyt v přírodě, ty jsi mluvil, že pro tebe je to moment, když seš prostě na poláru a vlastně de facto to samé je to pro ty nomády, když jsou v té poušti. A co to je? To jsou ty momenty, kdy my jsme absorbovaní de facto přírodním řádem, kterého my jsme součástí. Jo, to se nevočůrá, prostě jsme se narodili, umřeme, jako jsme součástí nějakého koloběhu. A tam to všecko je, tam se to jako, pokud nějakým způsobem si myslím, že my jenom cítíme to, jak jsme součástí nějakého řádu, tak spoustu věcí vlastně začne vystávat a ještě vlastně tady jenom zajímá věc, která mě pomohla pro můj racionální západem vychovávaný mozek pochopit, jak je to možné, že takové techniky jako dechová technika, jako pohyby vedené vědomě s dechem, jako práce s balancí, jako práce těla postavení v prostoru, jak to, že tyto techniky jsou právě v těch tisících studií, jako popisují, že třeba upravují krevní tlak, upravují cukrovku, snižují riziko nádorových onemocnění. Říkám, tak jak je to možné, že já dýchám? Je to krásné vysvětlení, je tím, že veme si, že pouze 5% našeho vědomí se odehrává prostě na úrovni jako korové kůry našeho mozku, kdy já prostě analyzuji, slyším, vidím, šahám a to je takhle, si myslím, že takhle to je. Jenomže 95% probíhá v těch podkorových strukturách, to znamená takové ty automatizmy. To, že já jako dejchám, nevím, že o tom. To, že třeba jsem nějak v prostoru, já vlastně vůbec nad tím nepřemýšlím, jestli teď moje ruka je tady nebo tady a kde mám nohu, anebo na jaký noze stojím. Při chůzi nerozpočítáváme těžiště. No a tam si myslím, že je ten neskutečný potenciál de facto i toho, ty sebeopravy toho těla.
A proč tyto techniky vlastně nám zlepšují jako to, nebo umožňují tomu tělu tu sebeopravu? Protože jenom v ten moment, kdy já sestupím z té kůry a posvítím tou baterkou tými pozornosti na ty podkrvé struktury, teda jak dýchám, ano, teď se nadechuju, teď zadržuju dech a teď se vydechuju. Teďka dávám ruku do prostoru a takhle vidím, jak vlastně vedu ten pohyb a teď co všechno cítím, tady cítím rameno. Když tady to všechno, tam vlastně si svítím baterku, tady na těch 95%, tak tím, jak kdybych otevřela dveře a vlastně otevřela prostor tomu tělu, přestala mu do toho na chvilku kecat, aby se začalo opravovat. A pro koho je to těžko uchopitelné, tak vždycky dávám naprosto jasný jako k tomu takový příklad. Když jsme nemocní, tak hodně spíme. A když spím, tak přesně jak to je jedinej ten z mála momentů, kdy já povypínám ty korové struktury a vlastně nekecám tomu tělu do toho. A proč víc spím, když jsem nemocná? No, aby se to tělo opravilo rychle. A všichni víme, že jak se třeba cítíme, když je chřipkový období a cítíme se, jako už nabíhá ta chřipka. A asi jsme to všichni zažili, když se prostě druhý den nemusím vstávat a zjistím, že třeba tu noc opravdu jsem spala třeba 12 hodin a ráno se zbudím a jsem zdravá. Protože prostě to tělo zregenerová. A to jsou vlastně ty samé, z těch samých jako situací já se mohu dostávat těmito technikami a právě to je to, co mě fascinuje. A proto jsem přesvědčená, a je to možná pohádka pro mě, že pokud my si všichni jakoby tady ty věci uvědomíme a my osvojíme, které jsou vlastně strašně jednoduché, tak v konečním důsledku to může zachránit víc životů, protože se prostě nerozběhnou ty nemoci, na jejich konci je pak ten urgentní stav, ke kterému já jsem se celý život nebo minulou kariéru dostávala. A to je taková moje pohádka. Jsi proti invazivní medicíně? Vůbec ne. Vůbec to je ne. Taky důležité, aby teda zaznalo. Ano, vůbec ne. Je úžasná a já si myslím, třeba západní medicína má naprosto nezastupitelné postavení, zejména ve dvou oblastech. A ta jedna jsou akutní život ohrožující stavy. To prostě je jako pecka, kam jsme se dostali. A vlastně proto mě to tak bavilo dělat. A proto to absolutně nějak jakoby nepotlačuju. To, co jsem dělala, moc si toho vážím. A druhý jsou těžká onemocnění. Jo? Jako i ty operace, kolik to, že je tady nějaká souvislost třeba psychosomatická při vývoji nádoru, to jako je pěkný, že víme, ale ten nádor někdy dospěje do stádia, kdy prostě člověk už je limitován nějakou práci prostě s podvědomím a myslí, co s tím, a život mu zachrání prostě operace. A ten člověk může žít ještě 20-30 let dál a to je úžasný. A takže to jako stoprocentně a pořád to velice kvituju a vlastně i na seminářích, který vedu a vlastně během těch programů, který vedeme, tak je vedem právě z lékaři západní medicíny, pracuje tam se mnou traumatolog Filip Burget, fyzioterapeut Petr Bittner a my vlastně jako sami tam promítáme naši praxi jakoby té západní medicíny. No. A ještě mám pocit, já ho řeknu a ty mě, když tak prosím, koriguj. Souhlasím, že hromada těch věcí a toho uvědomění si máme všichni jako na dosah ruky. Máme to velmi blízko. Ale třeba, jak jsi mluvila i o tom chlapíkovi z té pouště, tak si myslím, že ono na hromadu věcí přichází díky tomu, že je v té poušti skutečně sám sebou. Že on tam najde ty svý kořeny, v ideálním případě dokonce i třeba po několik generací tam jsou, nebo aspoň po dvě generace. A tím pádem i to objevování té harmonie a té identity, sebeidentity v té poušti, není proces, teď jsem si řekl a za týden to vím, ale je to dlouhý proces, který je vlastně potřeba opravdu žít, dozrát k němu, objevit ho a každý ho má, všichni ho máme v sobě, ale každý ho má trošku někde jinde, maličko v jiném šuplíku. A cesta k tomu šuplíku někdy může trvat dlouho. Někdy může být velmi rychlá, ale někdy může trvat dlouho. Proč to říkám? Že se jako bojím, víš, bliká mě vykřičník, aby někteří ti lidi, co si na Facebooku píšou vzdělání Vysoká škola života, si teď jenom neřekli, jasně, však já tomu rozumím všemu, a najednou řekli, doktorka Hešlová mě řekla, že to tak je, a já si to myslím, tak to tak je. A že tam si myslím, je potřeba si uvědomit, že i to, co je ryze moje, vlastně musím objevit, rozeznat a naučit se s tím žít. A to jako není totéž, jako že teď mám pocit, tak to udělám. Jako. Ano. Jestli ta moje poznámka nejde proti něčemu, děkuju, jako o čem se děkuju, mluvíme. Ano, je to dobrý i o tady to mluvit, je to samozřejmě aspekt, který, ale já zase bych se tady toho, jakoby,
vůbec nebála, protože je to normální doprovodní aspekt, protože máme jako všichni tendence si hrozně moc větší zjednodušovat, proto se mi velice jako ráda si osvojuju to rčení, nejsme tady, abychom vás léčili, ale jsme tady, abychom vám pomohli se vylečit sami, to znamená, že a ani si nemyslím zatím z té dosavadní zkušenosti, protože vlastně rok se tomu věnuju a jako pracuji už s nějakou skupinou lidí, nebo se už jako třeba, já nevím, 150 možná celkem těch lidí jako prošlo nějakýma těma seminářema, takže tam se snažím mít právě doširaka otevřené smysly vůči jejich zpětné vazbě. Dobře, já mám nějakou představu, ale nevím, jak to bude pracovat s lidma. A z toho mi ku podivu vychází, že k tady tomu nebezpečí jakoby nedochází, protože jsem přesvědčená, že už jenom ti, kteří vlastně se těch seminářů účastní, tak ty vlastně už jsou ukazují, v té fázi. Oni se i chtějí učit. Přesně. Oni a oni jsou v té fázi, kdy už s tím umějí pracovat. A vlastně jo, ten člověk, který, u kterého by to mohlo mít nějaký adverzní efekt právě tohoto typu, že tady, který by se to zjednodušil, takže by mohlo uškodit, tak to ten ku podivu, vlastně. No, ty to vůbec nepřitahuje. No, jo. No. Školíš lékaře a zdravotnické pracovníky nebo i obyčejné lidi? Oboje. Já takhle, ultimátní vize, vlastně, proč jsem ten institut zakládala, je vlastně na základě mého pocitu jako lékaře západní medicíny, když jsem si uvědomila, že čím dál více pacientů, jsem začala všímat sama během mé praxe, že se začalo jako hodně, zejména v kontextu covidových let, ptát a musím mít tento lék opravdu, proč musím dát tolik léku, nebo je tato injekce nutná a jaké má nežádoucí účinky a tak dále. A teď jsem si říkala, když dřív se na to neptali a často jsem si začala, to jsme se hlavně bavili s kolegy jako operatéry, že se začali ptát lidé a musím mít na tu operaci, není jiné řešení, opravdu musím na ty menisky, když už je mám tolikrát operovaný. No a jednou jsem se uvědomila, že jako spoustu i mých kolegů třeba nahlíželo to, že jsme si byli vědomi, že určitě jsou jiné způsoby, neinvazní, právě nefarmakologické a ty lidi to chtějí, nedůvěřují nebo už odmítají další invazitu a farmakologii, ale my vlastně je neznáme pořádně. Takže ta ultimátní vize institutu je udělat vlastně platformu, která bude poskytovat mezinárodně akreditované vzdělání, protože jsou už v cizích zemích, jsou už i katedry, to je to komplementární medicín třeba ve Francii, ve Spojených státech. A s kterýma samozřejmě chci postupně provázat spolupráci. Nicméně, tady to nebude dřív jak za 5 let, si myslím. A toho času poskytujeme oboje, protože já působím normálně i na jakoby komunitní úrovni, kdy děláme nějaký semináře prostě pro okolí tady obce, ale zároveň programy té mechany, ty mezinárodní, tak tam jimi prochází právě kromě i laické veřejnosti, tak i jimi prochází lékaři, fyzioterapeuti a vlastně různí instruktoři, učitelé, jógy a tak dále. Jo. A my ty programy máme koncipovaný tak, že vlastně uspokojí každýho, protože vlastně každý, my tam předkládáme více vrstev, takže samozřejmě, že je vlastně uspokojen každý, si šáhne do té své vrstvy a je to koncept, který se mi už osvědčil, když jsem dělala kurzy horské medicíny, tak vlastně jsme v posledních letech, ročnících těch kurzů taky začali pracovat s kombinací, kdy jsme poskytovali vzdělání paralelně pro lékaře, ale zároveň i třeba horské vůdce, horské průvodce a výborně to fungovalo. Jo. Takže s tím samým konceptem pracuju, takže momentálně opravdu ano, nabízíme a třeba teď mám koncept, kdy proškoluju vlastně nové lektory, se mi nabízí hodně i cizinců, kteří se chtějí stát jakoby, a jsou to lékaři, kteří mají vlastně úplně stejnou vizi. Prošli nějakým systémem specializací, ale říkali, já mám teď chuť opravdu ty lidi léčit vlastně tady komplexně a nevím, kde se vzdělat. Takže oni projdou vlastně kurzy mehany, ale zároveň my už se je školíme jako lektory naše. Jo. No. Kristýna, já ti moc děkuji za tohle povídání. Čas uběh. Bavíme no, se, no. Já nevím, téměř 3/4 hodiny a říkám si, že to i jako pro toho diváka je takový. A nejlepší je, když ještě chce a my už jako skončíme, protože mě těch otázek napadá jako spousta a když bude odezva a já věřím, že bude, tak bych strašně rád navázal potom dále. Jo. Dobře. A mám pro tebe dárek, takový malý, tom to je ještě velký. K tomu předešlu. To milí diváci a posluchači, Kristýna je velmi zajímavý člověk, mimo jiné i v tom, že co jsem jí kdy potkal, tak vždycky její oblečení a vizáž je obrovská informace o tobě a o tom, jak se cítíš. Jo. A dneska
Já se mě velmi líbí ta Halenka, kterou máš. To je z Ukrajiny. Jsem říkal, ta má příběh, to je jasný, to není žádná náhoda. Pak se mi líbí, že máš vlastně i ty jako krátké kalhoty jako na jogu, nebo na běhání, nebo na cvičení. K tomu jako ta dívčí sukně, ta má taky nějaký příběh určitě. Ano, to je ručně šité tady, taky šikovnýma švadlenkama z Libereckého kraje. Jo. Pak tamhle vidím, vy to nevidíte, ale tamhle na věšáku je šála, se kterou si přišla, ta vypadá tak Nepál, nebo někam tam bych jí ano, zjistila, ale je od babičky. A ona ji vyrobila nebo ona přivezla? Ne. Ani nepřivezla, ani nevyrobila, ale ona asi ví, jak co si vozím z cest, tak se sladila tady s mým outfitem. Výborně. Takže. A bundu měla péřovou vestu. Ano. To je tvůj outdoorový zase svět. Takový na počasí, ať je při ruce, to se může hodit. Ale to není jako nějaká uniforma, to já no to tak jako ráno pozbírám, jak mě to napadne. Přesně jak říkáš, ale je pravda, že málo lidí, který to takhle čtou, a to mě baví, jak to takhle čteš. No. No a k tomu jsem taky všiml, že jsi dneska trošku namalovaná, což mě velmi jako potěšilo. Aha, já to je jako myslím, to vzkaz jako, pro diváky a divačky, že jsi to jako takhle pojala. Jako. Takže jsem si říkal, kdyby se to povedlo, že by tady tahle ta termoska, která má na sobě napsáno Houseboat Petra Horkého, byla při ruce, že by někdy takhle, když ráno jenom bereš ty věci, ti přišla pod ruku, tak já budu mít velikou radost. No to určitě. Tak, a navíc takováhle teda s podpis. No to je nádhera. Tak moc děkuju, Petře. Já děkuju tobě. A jestli můžu poprosit, ano. Já dělávám to, že vždycky ještě chci přidat kousek povídání pro ty lidi, kteří mě podporují. Když říkám, ti lidi mě fandí, tak já zase jim nabídnu něco, co pak jako, co hodně zajímá mě a co si myslím, že by jako mohlo fungovat. A to je, to začíná právě teď, takže ano, vy, co jste na YouTube, tak s váma se teď loučím, díky moc, ale vy, co jste na Hero anebo na Patreonu, tak vy teďka dostanete ještě kousek povídání. Kdybych se chtěl zeptat na vlastně, ty jsi zmínila ty tři pilíře, které jsou pro tebe důležité, aby člověk byl zdravý. Co to bylo za tři pilíře? Vnímavost vůči vlastnímu tělu, humor a nebát se žít. Jo. A mě by zajímalo, jak to jako aplikovat. Takže taková jako úplně super drzá věc. Začíná pasáž Správný život podle doktorky Kristýny Hešlové. Jak žiješ ty? Díky za poslech až sem, díky za komentáře, lajky, odběry. Pokud chcete videa bez reklam a hlavně pokud chcete bonus o tom, jaká jsou doporučení Kristýny Hešlové pro spokojený život, pojďte na herohero.co/Petr Horký. Mějte se krásně, ahoj.